Noční můra přijde vícekrát a do tmy happy birthday, birthday. Husky nahlas křičí. Tak tomu říkám dobytí ráje, kamaráde. Tohle si snad ani nezasloužím. Ale zasloužíš. Každý z nás si tohle zaslouží. Ale to hrozně píchá. Ještě oči. Jo. To je vůně. Počkej. To bude ten heliovník havajský. A jedovatý to teda není. Prej pozor na vedlejší účinky. No jaký? Já na sobě nic vedlejšího nepozoruju. Ne? Myslíš jako na potenci, jo? Ne tak zvrta. Na svoji vlnu si musíš počkat. Musíš cítit, že je to ta pravá. Tamhle ta? To poznáš. Stačí, když budeš naslouchat svýmu surferskému srdci. A mistr světa v čekání. A Vojta dělá žralovka. Vstupte. Dobrý den, pane profesore. Pamatujete si, jak... Počkejte, Výhova. Ať nerušíme kolegyně. Ten osobní trénink, platí to pořád? Ještě velice rád, Lucinko. Jste moc hodný. Machatá by měla zájem. Machatá... Pro Machatu... Určitě něco vymyslíme. No, pojď, dávej to. To je ono, vůbec se s tím nemáš. Kolikách bradím se pěkně? No, je ono. Ale, počkej, mladej. Jsi tady novej, viď? Musíš takhle. Ale, jsi? Co přišlo? A teďka, dolů nádech, nahoru výdech. No. Zvedni to. Haló? On teď nemůže. V poslední době, žlejkačku, se nám tady rozšířil takový nešvar. A mám tě. Mobilní telefony. Přijď si pro něj, na konci školního roku. Už jsme se chtěli zeptat, co to je? To je chytrý telefon. Aha, takže asi nic pro nás, co? Ne, to vám to prodají taky. Máš to u mě, radíme. Rádo se stalo. Tak, chcípáci, pro začátek si dáme 30 kliků a... Mám to. Čau. Ahoj. Gáš, pěkný kvadráky, tak pojde ještě 10, potraž. Trenére, kdy už půjdem na ten vršek? Buškej, jsi škerej, jsi Strnad Petr, viď? Já jsem Strnad. Teď mi křídla Strnad. Hele, chlapi, jo, skončíme, jo. Projďte se mi, ať to máte pěkně komplet. Vstupte! Dobrý den. Pane profesore, mohl byste mi slevit? Ta trojka s ťákou mi kazí průměr. Tak si dej 3 kliky. No vidíš, ani to nebolelo, viď? Švihej. To je super, děkuju. To je co? No. Hele, když mě přejedeš na tomhle kole, tak je tu. A uvolníme pánvičku doprava, dole, vrát. Radíme, kam ses tak vyfik? Nečtete oběžník? Přijede televize. Kam to chceš, ale? Čau. Máš tablety? Jaký tablety? Tablety. Hele, já bych chtěl taky tablety. Hrůza, co? No tak nám to ukažte vy, pane profesore. Vypadni. Chytej. Víte co, mládenci, hoďte mi to vejš. Vtipáci, no to už je moc. Níž!
Zasekli. Tak jsou žíněnky. Zamčený. A klíč máš ty, pane profesore? Komu? Tykáš, ty vole! Hodím! Přijď ho, chytej! Frajer. No tak to každopádně. Rozchod. Pěkný prase, ale hladový, co? To víš, taky ho nešetřím. Jo. Co blbneš? Patříš k nám, ne? Jasná věc. Tak baroštuj čuníka a frčíme. Asi jiný gang, co? Řeka hůčí v klínu rozervaných skal. Ukáž se to, ale dej. No jo, to je logická hra. Na to musíš hlavou. No vidíš, a máš to rozlouzknu. Jsi v pohodě, Radíme? No, jo. Jenom se tady trochu tak jako... Radíme, nedolejzej, stačí, že spolu sdílíme kabinet. Tak hele, tohle je řezník. Počkej, on jako někoho... Ne, on je chirurg. Klobása? To je řezník. No. Sněhurka, Španěl, Cocker Španěl a Jižka. Tady je snad celý národ. Půlka určitě. Hele, a prejeme se náma nějakej ty dít. Kdo to je? To neřeš. Takže dneska výměna. Háčci na kormidlo. No, jeden, šup, to jsem na vás vydal. Yes. Povídám, yes. No tak. Přidej. Rychle. Přidej, podlamuj. Podlam to. Rychle! Hele, já musím končit, bude tunel! Tak co, Vojta? Položil to. Kde? V tunelu. Ježíš, a já ho měl tak rád. Co blbnete? Ty kluku, jak sám to mohu dělat? Svišti? Ať to slyští! Dárce. Tak co to bude? Máme jatýrka, ledvinky, brzlíček, srdíčko, jazyk, držky, plíčky na smetaně. Všechno čerství. Hele, něco bez masího by tam nebylo? Možná mozeček. No, se rozšipujem na houby, ne? Svišti? Plchlesní. Trus. Dávám kolovat. A kdo pak ví, jak plch vypadá? Hm? Vypadá jak bobr. Pětku straka. Káně, puštíku. Mám po ptákách. Tyjo. To je ale parádní mašina. To by mě zajímalo, komu asi tak říká pane. No, na to se radši ani neptej, mladý.
jsem si potřeboval promnout oči, jo. Tak jsem si takhle sundal brejle na chviličku a to sluníčko normálně, to blaflo, hele, a to byste nevěřili, kluci, jak rychle schoří Národní park, no. Tak mě převelili sem k vám a tak to je vlastně celý můj příběh. Tak co, přišel jsem po něco, co, no vidíte, co, proto jsem přišel. Já vlčáku, dej kolouška. Ale tak dej ho, tak kluci ho neslyšeli ještě. Tak děti, maminku mu vzali pytláci, tak jsme ho museli vychovat u nás v táboře. Jako my. Z kolouška se stal srdeček. Velké. A my jsme ho museli vypustit zase zpátky. Dali jsme ho k lesu. Srneček se otočil. Jako na nás? A teď nastal ten zázrak přírody. A tady krtek. Byl jsem to já, no. Vlčáku. Co? No povídej. Já jsem přesal. Krtek. Jo, krtek, ten pravý. Rozryl mi celou záradu. Neposlouchat. Tak jsem vzal rejt. Neposlouchat, ten zbatek. A jsem uměl. Ty nechceš plachtu? Plachtu. Co to je? Tak tomu říkám slušně vykuněná motorka. Sežrali mi prase, kuny. Tak jak to vidíš, krtku? Cišti, vyhlašuju bobříka orientace. Nic nevidím! Musíš výš, puštíku! Šplhej ty šplhovne! Tak to? Už to mám! Tak slez! Slušej, krtulí! Co to je? Nejlepší motomechanik. Ale neboj, je to kluk jako ty. Hoď mi se v 17. Motor už práci vzdal. A kolo se kroučí dál. Budeš jezdit jako hurikán. Dík. Snad si neuříznul studu. Vážení svadební hosté, milé děti. Čest. Milá nevěsto, milý ženichu, milé děti. Milé děti. Já tady vdávám dceru, ty líko žroute! Už jde novej trenér. Zdravo. Já jsem nový trenér. Zadar Bolanič. To, co bude problém, voláte mene. A já vám pomoci. Co toto? Já jsem tady jenom na skok. Ano. A jo, já už musím letět. A poletíš? Na mamu to. Bojíš se? Tak pojď dolů. Ale stejně seš frajer. Pomoč! Volejte Zadara! Volno. Den. Trenére. My vás máme hrozně rádi a protože jsou Vánoce, tak pro nás máme. Ne ty moje, tak je buf. Dáme si vánoční žabaky. Kvalitné bufe. Hop. Já jsem ti říkal, že Zadara stačí zavolat. Fuky, Harinosem. Nevím. Žabaky, dáme, žabaky. No, kabelka žába, skokám, nevím dál. Pojď mi na hopa. No, počkej. Fakt nevím. Neber to. Halo. Halo, volám Zadara? Skoro. Ty jo, trenér ti svěřil svoje zadarky, jo. Nesahat. Ale podívej ty legendy. UV filter, taky jako na kaši, prdkojistíč, au a jemine. Au a taky jo. Ale dáme se tě podepisuje s Kluzantavič. S Kluzantavič. No. Co teď? Zadara bych nevolal. No, pojď mi opa. No, silné noge. Pojď mi opa. Co děláš? Ty super. Dík. Ty, stoj žabaky! Sto... To je frajer! A pojď mi op!
Teď si volí zadara. Hele, to se normálně vypařila simka. Ale to musí vyměnit zadara. Vyměnit mene? Mene, za taký sezon. Tak, kluci, kdo jde první? Já! Tak asi tady švihák lázeňský. Bublinky! Co je? Tlákne! Jsi to ucpal, viď? Já ne! Eliško. Ale to venku, matko. Dobro, zábale. Silný aromat. To je rozhrané reseporár. Kvalitný procedur. Tak jsem tady. Vydrž mi chviličku. Je, tak to jsou ty baňky, jo. Ne, počkej, nedělej to. Hohoho, silná optika, velké bulve. Kuku. Kde jsi mi byl já? Nemůže to někdo prozvodit, že tam spadl mobil. Mamo! Ty ho tam jdala. Já mám varhánky. Stop, jdeme samo. Počekajte. Zadara, jsi celý? Skoro! Co je mi to líto, ale jedu. Ahoj. Ahoj. Já nesnáším učení. Eliško. No? Už běžím. Já fakt musím. Zavolej mi žabáčku. Žabáčku. Dala mi číslo. To vidím. Pokradli mi župan! Co ty jsi? A dovolte. Já jsem herec. Ladislav Županič. Ty Županič! Vrát mi, to je Županič! A mám po čísla. Ale to nech plavát. Voláme všechny možný kombinace. Tuto skladbu venujem všetkým ľuďom dobrej vôle. Yo. Keď si šťastný, urob smajlíka. Keď si zlostný, urob bobríka. Yeah. Potom urob prasa, potom fantomasa. Keď si hustý, urob čertíka. Yo. Keď si šťastný, urob ropuchu. Keď nejsi ringla, zdechnu tu muchu. Potom urob somára, teraz zas komára. Keď si v koncoch kapra na suchu. Noční můra přijde vícekrát a do tmy je pět.